Bože, děkujeme ti So God, we thank you za to, co jsme slyšeli z tvého slova. For what we heard from your word. A prosíme tě, abys And we ask you nás provázel v tuhle chvíli, tak jak otvíráme tvé písmo. That you would follow us as we open your word. Thank you, Jesus. A děkujeme, Ježíši. And we thank you, Jesus. Amen. Takže ta předchozí hodina, kterou jsme slyšeli, to bylo skvělé. So the previous hour we heard was excellent. Pastor Dragan na začátku zmínil, že já jsem mu napsal, o čem mám mluvit, a trošku to zmínil. And Pastor Dragan mentioned the theme, the topics I told him to speak about. Já jsem mu vlastně v jednoduchosti jenom řekl, že máme hodinu biblické psychologie. And I just very simply told him that we will have 1 hour of our course of biblical psychology. Kde učí pastor Petr převážně depresi, její příčiny a způsoby uzdravení. A druhou hodinu, kterou učím já, vlastně o církvi. A když jsem se včera přemýšlel a dneska připravoval na moji hodinu, tak jsem si říkal, že to, co mi Bůh dal na srdce, to, co tady mám, tak jsem si říkal, že trošku zabrousím do hodin pastora Petra. So I told myself and God put on my heart that I will go a little bit into the territory of biblical psychology. A já jsem dneska chtěl mluvit o bolesti. And it's interesting, I wanted to speak about pain today. A o zranění. About the hurt. Takže jsem byl hodně překvapený, když vlastně o tom mluvil pastor Dragan. So I was really surprised when Pastor Dragan was speaking about it. Yeah. Jo, mě to jenom ukazuje jednu věc. And it just showed me one thing. Jak moc jsme Bohem milováni. How much we are loved by God. Jo. Jak moc nám Bůh chce sdělit, že nás miluje a že jemu na nás záleží. How much God wants to reveal us that he loves us and that we are important to him. Takže otočte si se mnou do Jana 19. kapitola. So please let's turn to John 19. Verš 34. Verse 34. Poté, co Ježíš ve verši 30. řekl, je dokonáno, ve verši 34. se píše. After he says it is finished, in verse 34 it says. A poté jeden z vojáků s kopím mu probodl bok a hle, vyšla voda a krev. But one of the soldiers pierced his side with a spear and immediately blood and water came out. Když byl Ježíš ukřižován na kříži, tak se chtěli ujistit, že už je skutečně mrtev. When Jesus was on the cross, they wanted to make sure that he is really dead. Takže mu probodli bok a probodli mu vlastně srdce. So they pierced his side and the spear went to the heart. A vyšla voda a krev. And the water and blood came out. To není nic zázračného, to je normální vlastně sedimentace. Když vám dělá doktorka, tak se oddělí ta voda od krve. Rozdělí se to na dvě barvy, jedna je čirá, jedna je tmavě červená. And this is actually not a part of a miracle because this is a physiological thing that what he went through, the water and blood was divided. That happens when you go to the doctor and he takes your blood also. The blood divides into parts, a clear part and then the red part. A mluví to jenom o tom, že v té době už byl mrtvý, že jeho srdce nepumpovalo. Takže ty vojáci tady docílili toho, že našli důkaz, že Ježíš zemřel. So the soldiers actually made proof that Christ was dead, that he died. A my víme, že tady potom
se vlastně rodí církev. And we know that after this, the church is born. Jo? A je to vlastně zajímavý, And it's very interesting že kdyby nebylo ukřižování, that because there, without crucifixion, církev by se nezrodila, církev by nevznikla. the church would not be born, there would not be any church. Jo? Církev byla zrozená z bolesti, Church was born from pain, z ukrutné bolesti. from horrible pain, Jo? Ze strašně ukrutné bolesti from terribly horrible pain. se narodila církev. And the church was born from it. To jsou takový boží paradoxy, And this is God's paradox. že skrze tu bolest přišlo něco krásného. That through this horrible pain, something beautiful came. A my o tom můžeme přemýšlet. And we can think about it. A já jsem kdysi slyšel kázání pastora Stevense. And once I heard this message from Pastor Stevens. A myslím, že se to jmenovalo něco jako proč, pastore, proč? And the message was called Why, Pastor, Why? A bylo to o lidech, kteří přichází k němu na poradenství s různýma otázkami a ptají se ho. And it was a message about people that come to him for maybe counsel or with different questions and things. Můžete mít malý dítě, který přijde k pastorovi a řekne, proč, pastore? Proč moje maminka zemřela? There can be, could be some small child maybe approaching him and asking, why pastor, why my mother died? Jo. Může být holčička, která přijde a řekne, proč, pastore? Proč mě můj tatínek zneužil? There can be small girl coming to pastor and asking why my father abused me. Je spoustu otázek, na který možná tady na zemi nebudeme mít odpovědi. And a lot of questions that will not be answered here on the earth. Ale víte co? But you know what? Je tady nebe. There is heaven. Jo, to je proč máme nebe. That's why we have heaven. Ale to je taky proč máme peklo. But also that's why we have hell. Jo, je tady důvod. There is a reason. Jo, můžete mít dívku mladou, která řekne, There can be some like a young girl, lady. já jsem chodila s nějakým chlapcem, Maybe she will say I was dating some boy my jsme se milovali and we loved each other. a on mě jenom zneužil a odkopl. And he just misused me and me off. Jo, to je všechno prostě bolest. And that's really painful. Ale v určitých případech můžeme říct, In some cases we can say, třeba v tomhle u té dívky, like with this girl, a ty se divíš? you know, we can ask like, are you asking why, or are you surprised? Jako, proč se Why divíš? it happened? Why are you surprised? Jako, co se divíš? Why are you surprised? Nebyl věřící? He was not believer. Co se divíš? Why, like, don't be surprised. Jo? Vlastně chtíč, The last který je uspokojen, that is satisfied produkuje nenávist. produces hate. Chtíč, který uspokojíme, produkuje nenávist. Last that is satisfied produces hate. Hatred. V 2. Samuelovi 13 In 2 Samuel 13, tam máme příběh Amnona a Tamar. we have a story about Amnon and Tamar. Tady máte muže, který tvrdí dívce, jaký miluje. And there is the boy, and he's telling her how much he loves her. A verš 15. And in verse 15, Poté, co jí přinutil a spal s ní, Amnon ji začal nenávidět ještě více. after he forced her and slept with her, he started to hate her even more. Pak se tady píše, ta nenávist, kterou k ní měl, byla větší, než ta láska, kterou k ní měl předtím. And the hatred was bigger than the love that was before. A pak se tam píše, poté, co ji zneužil. And then after it says, after he misused her, Amnon jí řekl, vstaň a vypadni. he told her,
get up and get off. Takhle se chová svět. That's how the world is behaving towards us. Tohle se nám stane, když si budeme se světem zahrávat. This will happen when we will entertain the world. Jo? V tom 14. verši, v tom předchozím se píše, že ona to nechtěla. And in verse 14 it says that she didn't want this to happen. On jí donutil. But she was like forced to do it. Protože si předtím zahrávala. But it was because before she was entertaining. My si začneme zahrávat se světem. When we start to entertain the world. Když si začneme zahrávat s našima nějakýma myšlenkama. When we start to entertain our thoughts that are not right. Když začneme dělat kompromisy s tím, co známe o Bohu. When we start to make compromises with the knowledge we have from God and about God. Tak nás to vezme někam, kam jsme ani nechtěli. It's gonna take us to area we didn't want to go. A pak people řeknou, já jsem si nemyslel, že mě to zavede až tak daleko. And then people say, well, I didn't know it's gonna take me so far. Jo. Protože chtíč není skutečná láska. Because lust it's not real love. A teďka jak to všechno spojit dohromady. So how to put it together? Jo, my vidíme, že církev je zrozena z bolesti. We can see that the church is born from pain. Pak jsou tady bolesti, na které prostě svět nemá odpovědi. Then there are pains, wounds that cannot be answered by the world. A kolikrát ani církev a pastor na to nemá vysvětlení. And many times not even church or pastor have the answer. Ale jak jsme řekli, nebe nám to jednou ukáže. But as we said, the heaven will show. Ale pak je tady ještě jiná bolest. Then there is another pain. Nebo obecné slovo pro bolest. Or generally, jakákoliv. the generic pain. Protože lidé se obecně vyhýbají bolesti. Because generally we can say that people they want to avoid any kind of pain. Jo, oni se vás zeptá, hele, jak se máš? And somebody will ask you, how are you doing? Jak se máš? How are you? Jo, a je to úplně až hamba, nebo člověk by se cítil špatně, kdyby řekl, nedaří se mi dobře. And almost like as it would be shame to say, well, I'm not doing financially. Jo, lidi říkají, super, dobrý, ježíš to není pravda. People say, well, everything is great, even though it's not true. Jako by si ani nechtěli připustit, že třeba mají bolest. Almost like they wouldn't even receive the truth about their pain. Jo, lidé v dnešním moderním světě by si nejradši představovali prostě takový bezbolestný svět. They would, the dream for them would be the painless world. Jo, řekněte někomu, že Ježíš zemřel za jejich hříchy. Tell somebody that Jesus died for his sin. A to je moc bolestné. It's kind of strange, it's too much pain. To je moc krvavé. It's too much blood. Jo, já jsem dobrý člověk, já se tam dostanu do nebe. I'm fine, I'm doing fine. I will make it on my own to heaven. Jo. A Židům 9:22 říká, že bez krve prolití není odpuštění. But Hebrews 9:22 it says that without shedding of blood there is no remission of sins. Jo. Lidé chtějí jednoduchý život. And people they just want easy life. A nejsou ochotní prolévat svou vlastní krev. And they don't want that their own blood will be shed. Jo, jsou takový ty hnutí, jak bojují za svobodu beze zbraní. It's like this, some movements, for example, they are, so-called, they are fighting for freedom, but without usage any weapons. Jo, už ten jejich název je směšný. Peaceful fight, peaceful war. Oni sami o sobě jsou směšní tím, že oni bojují proti bojování. But like itself, it's really funny because they are fighting against fighting. Jo. Jo, lidé nenávidí bolest a priori v jakýkoliv formě. People
generally hate pain per se in every situation. My to můžeme vidět už na počátku v knize Genesis 4 verš 5. And we can see it like in the beginning of Genesis 4. Tam máme příběh Kaina a Abela. There is the story of Cain and Abel. A my vidíme, že tady Kain nepřinesl krvavou oběť Bohu. And we can see Cain here, and he did not bring bloody sacrifice. Genesis 4:5. Genesis 4:5. A Bůh nevzhlédl na jeho oběť. And it says that God did not respect Cain and his offering. Jo, on radši přinese to, co vyprodukoval, než aby tady byla bolest a oběť. And Cain, he rather brought the production, the fruit of his striving, instead there would be pain. A tady se píše, že on se velmi rozčílil a jeho vzezření padlo. And it says that he really got angry and his face got fallen. Jo, už neudržel prostě tu svoji masku. The mask. On se skutečně rozčíl a dal najevo, co je v jeho The srdci. mask, he was not able to produce the mask anymore. So it went off and he really showed what was inside. Mimochodem takhle dopadnou lidi, kteří nežijí v milosti. And by the way, this is the example how people, when they don't live in grace, will end up. Jo, tak bože, tak tamhle jako nějaký Abel si přinese mrtvýho beránka. You know, they will say, well, this Abel somewhere, and he just brings this dead lamb, A je v pohodě. and he's okay, A já se tady dřu, and I'm striving. já tady hnojím zeleninu. I'm working. Já to okopávám. Fertilizing this like vegetable, and I'm sweating here on the field. A ty neoceníš moji práci. And you do not respect my work. A tamhle ten Abel tam celý den jenom hraje na píšťalku, nedělá nic, ovce se mu pasou. And Abel, he's just playing his flute, and his sheep are just like eating grass by itself. A to přijmeš, Bože. And you accept it. A on se rozčílil And he got angry. a vyprodukovalo to hněv. And the anger was produced. Jo, všimněte si, nežití v milosti. So, and you can see it. The first thing is not living in grace. Závidí bratrovi, He's jealous and envy má nenávist, towards Abel, his brother. There's envy and hatred. vyústí to ve vraždu, And the murder is the result of it. pak tam přichází lhaní, protože Bůh říká, kde je tvůj bratr? And then he started to lie. A on říká, co se já o ní starám, já nevím. God is asking, where's your brother? And he says, I don't know, I don't care. A přichází oddělení a odchod od Boha. And then there's this broken fellowship and he's leaving God. Protože Bůh mu nabízí obětního beránka znovu. God in that very place, he's offering him the same solution, the lamb. A tam se píše, že on odchází od přítomnosti Boha. But it says that rather he chose and he left the presence of God. To je pýcha a orientace na skutky a odmítání Boží milosti. That's pride and orientation towards works. Stačilo říct, And Bože, this would be enough if he would just say, já ti děkuju za tu oběť nevinného beránka, za můj hřích. he would say, you know, like, thank you for, he would admit, he would be thankful, he would accept the payment. Jo. By the lamb. Ta pýcha je zaměřená na to, že lidi se dívají na sebe. The pride is because people are oriented towards themselves A ne na druhé. and not towards others. Jo. Ten bezbolestný svět, který nám je nabízen, je velmi sobecký. Je to orientace na sebe a ne na druhé. The painless world that is being offered to us is very self-centered. Představte si matku, která by řekla, já nebudu matkou, protože to přináší bolest. Imagine a lady that is pregnant and she will say, well, I'm not gonna be mother because it's too much pain. Jo? Vyhýbání se bolesti. It's too much pain in my work, in my life then. Ale skrze tu bolest, She will try to avoid the pain skrze tu bolest přichází nový život. of rearing the child and everything, but and also the pain of birth, but through this pain comes the new life.
To je moment, kdy ta matka je zaměřená na to dítě a ne na sebe. And in that moment, the mother is focused on the child and not on herself. Proto je schopna tu bolest podstoupit. That's why she's able to undergo the pain. Jo, a to je ta bolest toho okamžitého rození. And that's just when we speak about the immediate pain of the birth. A pak je tady bolest toho celého života, kdy má ty děti doma. But also then there is this pain, so to say, to the like rearing up the children. Jo. Ale prostě je to vzácné a stojí to za to. But it's precious and it pays off. Jo. Když bychom byli zaměření na sebe, tak nám začne vadit to, co ty děti dělají. But if we would be focused on ourselves, it will start to be a problem what the children are like and what they are doing. Ale když uvidíme hodnotu těch dětí, But when we see the value of the children, tak jsme schopni podstoupit tu bolest. we are able to undergo the pain. Jo? V dnešním světě jsou velmi populární prostě prášky na bolest. In this world, they are very popular now, the medicine for pain. Dokonce se dělají i bezbolestné porody. Also, what is done, A jako, painless birth. prosím vás, jako já nemluvím proti tomu, to je v pořádku. Jo? Když mi doktor operuje ruku nebo vrtá zuby, tak nemusím dělat hrdinu a úpět, jo? Prostě v pořádku. I'm not saying that I'm against it. Of course, when there is some surgery or something, of course, we don't have to be in pain, you know. Ale je tady ten duch toho, aby všechno bylo bezbolestné. But there is this spirit of painlessness. Hele, bolí tě hlava? Do you have headache? Prostě vem si prášek. Just take it. Jo? Prostě vyhni se bolesti za jakoukoliv cenu. Avoid the pain for every cost. Ať to stojí, co to stojí. Hlavně si vyhni bolesti. Just don't be in pain. Jo, vztahy. Oh, your relationships are bad, To může být bolestné vztahy. but you know it can hurt. Slyšeli jste to přísloví, že ve vztahu ten, kdo miluje nejvíc, tak ten je nejvíc zraněn? But have you ever heard the old saying that who loves most is hurt most? Tak já radši budu míň milovat, abych byl ten, který je míň zraněný. To jsem ale chytrák. So I will make it this way. I'm really clever. I will love less. Jo, vyhnu se bolesti, radši nebudu milovat. I will avoid it, so I will love less. Jo? Povrchní vztahy, abych se nezaplet, aby mě to pak nebolelo, když by to náhodou skončilo. The superficial relationships that I wouldn't be hurt if it would end. Jo? Já chci prostě život bez bolesti. Já chci žít život bez bolesti. They want to live life without pain. Proč si myslíte, že je tolik potratů na světě? And why do you think there is so much abortions? Protože lidé chtějí mít bezbolestnou budoucnost. Because people they want to have painless future Jo? Za jakoukoliv cenu. for every cost. Lidé jsou schopni zaplatit jakoukoliv cenu, jenom aby se vyhli bolesti, ať už přítomný nebo budoucí. So they allow to pay everything that would allow them to have a painless future or immediate situation. Zranili tě vztahy, vem si pilulku. Are you hurt in your relationships? Take your pill. Zranili tě spolužáci ve škole, Are you hurt in school? školní doktorka ti dá pilulku. The school doctor will get you pill. Zraňuje ti život, vem si pilulku. Are you too much hurt in your life? Well, take some pills. A nepomáhá to? Oh, it doesn't work. Tak ti dáme dvojitou dávku pilulky. Take 2 pills. A víte, co na to říkám? And you know, Vemte si dvojitou dávku Ježíše. I say take 2 dosage of Jesus. Jo. Dvojitou dávku Ježíše. 2 dosage of Jesus. Jo. Ježíš krvácel na kříži. Jesus was shedding his blood on the cross. A z jeho probodlého boku se narodila církev. And from his wounded side, the church was born. Jo. Ježíš byl v zahradě Getsemane. Jesus was in Gethsemane. On se modlil za velmi důležité rozhodnutí. He was praying for very important decisions. Když chtěl zvolit 12 učedníků. When he wanted to choose the 12 disciples. A pak se modlí před odchodem na kříž v Lukášovi 22. And then again he
he's praying before he went to the cross. A tam se píše, že cedil krev. And it says that he was sweating blood. Jo. Jemu nebylo líto projít bolestí. He was not like sorry for going through pain. Jo. On se modlil tak, až cedil krev. He was praying and the oppression was so high that he was sweating blood. Já jsem se včera modlil. Well, and people say, well, I prayed yesterday. Minutu a půl. 1.5 minutes. Jo, to byla modlitba. That was like great prayer. A jo, v pořádku. Rosteme v kapacitě. Yeah, we grow. Neodsuzujte mě. Don't condemn me. Já rostu. I'm growing. Ale ten princip. But the principle. Víte, modlitba něco stojí. The principle that the prayer it costs something. A studovat Biblii, to je taky bolestné. And to study the Bible, it's painful actually. Vás tlačí zadeček, když sedíte na židli. Because you have to sit on the chair and your butt hurts. Proto tam máme takový strašně velký měkunký sval, aby nás to netlačilo. That's why God made us this like big muscle there. Jo, a někdo, kdo studuje Bibli, tak ho bolí hlava, protože se mu tam začnou točit závěcí, které se nikdy netočily. And you know, and sometimes it happens when you study the Bible, your head starts to like there will be pain because some areas will start to work that didn't work so far. Když mluví Pavel v církvi v Korinském, And then when Paul is speaking in the church of Corinth, tak tam mluví v Korinském 15, že oni nasazovali svůj život. Dávali ho v sázku. and he says in 1 Corinthians 15 that they even gave their life. Jo, oni ho dali vyloženě v sázku, jeopardy. And it says in jeopardy. Jo. Víte, co to je sázka? And you know, the chance to put in chance. To je úplná hloupost. It's like nonsense. Like Prostě vezmete něco, někam to dáte a dali jste to v sázku, prostě už je to mimo vaší kontrolu. And in Czech we say like that the chance is like a bet. You just put it as your bet. Jo. Ale tady se nesází na červenou nebo na černou. But you don't bet here for red or black. Nebo na nulu. Or zero in roulette. Jo. Tady se sází na Ježíše. You bet on Jesus. Jo. Oni vsadili na Ježíše. They bet their life on Jesus. Jo. Americký námořníci mají takový rčení. And American soldiers, the Navy, they have this saying. Oni říkají, si řeknu, jak to je, a pak oni říkají vlastně all give some, but some give all. Jo, oni říkají vlastně, všichni dávají něco, ale jen někteří dají všechno. Jo. Všichni dávají něco, každý dá trošku, ale jen někteří dají všechno. All give something, but just some give all. Jo. To je to, když vezmete to, co máte a vsadíte to na jednu kartu. That's like when you take everything you have and you just put it on one card. Jo, jako v těch filmech, takhle máte ten sloupec těch žetonů u rulety. It's like when in the movies, like they are playing the roulette and they put everything on one number. Všechno. Ještě sundáte prsten po mamince, tyjo. And they will put the ring and the necklace. A takhle to tam posunete. And they will put it there, everything. Všechno. Everything. Ten s těma hrabičkama řekne, kam? And the guy, the croupier, he will ask where. A vy řeknete, na Ježíše. He will say, on Jesus. Jo. Everything on Jesus. Ten vyhrává. Because he will win for sure. Víte, následovat Ježíše, To follow Jesus. to nebude vždycky bezbolestné. It's not gonna be painless. V Danielovi 3 máme ty 3 židovské chlapce. And in Daniel 3, we have 3 boys. A oni pro svou víru byli hozeni do pece. And for their faith, they were thrown into the fiery furnace. No. To je skvělý příběh. That's an amazing story. Mě tady zajímá jedna věc. But I want to ask one thing. Kde byli ty ostatní? Where the others were? Jak to, že tam nebylo hozeno víc chlapců? Why only 3? Jak to, že jenom 3 chlapci? Why only 3 boys?
Proč jich tam nehodili 50 nebo 200? Why not 50 or 200? Protože se všichni báli bolesti. Because everybody was afraid of pain. Oni se báli té bolesti. They were afraid of pain. Jo, úplně stejný příběh máme v Ester 4. The same story is in Esther 4. Ona se bojí jít ke králi. She's afraid to approach the king. A její strýc Mordekaj říká, hele, ty si myslíš, že se zachráníš? And her uncle tells her, do you think that you will save your life? Jo? Lidé se chtějí vyhnout bolesti, aby zachránili sebe. People, they want to avoid pain to save their life. Namísto toho, abychom tím prošli a zachránili ostatní. Instead to go through and save others. Někteří lidi nepůjdou do biblické školy, nebo evangelizovat, nebo na misie, protože chtějí zachránit sebe, bojí se bolesti. Some people just don't go to Bible school, they don't go soul winning, they don't go to mission field, because they think they will save their life. A pak jsou jiní, kteří prostě přijedou na biblickou školu až z Vídně. And then the others, they will come to Bible school from Vienna. Až je vyhlášená známá biblická škola. Because we have this famous Bible school here in Prague. Až z Vídně k nám přijíždějí. Even from Vienna people are coming. Jo. A prostě zaplatí tu cenu. They will pay the price. Jo. Nebojí se zaplatit tu cenu. They are not afraid to pay the price. A lidi z Opatova přijedou. And also people from Opatov. Nebo Chodov, že jo? Spořilov. Ze Spořilova. A z Poděbrad. Jo. Lidi zaplatí tu cenu a přijedou. They will pay the price. Dokonce i ze Zelenče sem jezdí. Also is from Zelenč. Jo. Protože a z Makedonie. Z Makedonie. Protože my se nechceme vyhnout bolesti a zachránit naše malé životy. Because we don't want to avoid pain and save our life. To je sobecké. And that's actually selfish. To je soběstředné. Otherwise it would be selfish. It would be self-centered life. To je zaměření na sebe, And we would be focused on ourselves. když se ochraňujeme sami sebe, When we protect ourselves. vyhýbáme se té bolesti a bereme prášky, aby se nám něco nestalo. And we try to avoid pain and we are taking the pills. Namísto toho, abychom to vsadili na Ježíše a šli dopředu. Instead to put everything on Jesus and go forward. A bude to bolet? Is it gonna be painful? Jo. Yes. Ale víte co? But you know what? My nezachraňujeme sebe. We don't save ourselves. My ti projdeme a zachráníme ostatní. No, we go through it and many lives will be saved. Víte, co dělají vojáci? You know what the soldiers are doing? Oni nezachraňují sebe. They are not trying to save themselves. Hele, zabal to a utíkej domů, tyjo. You know, go home, you know. Oni do toho jdou po hlavě. No, they go forward because they are here to save Jo? others. Takticky, s rozumem. And of course they do it tactically and they have a strategy, they are not stupid. Jo? A máme vybavení boží zbroj. They are equipped by the armor. Máme boží mysl, máme boží taktiku, jak postupovat. A my jsme tady, abychom vyplenili toho nepřítele. How to go forward and we are here to take everything from the enemy. Abychom zachránili zajace. To save the hostages. Jo. Spoustu mladých kluků, kteří se dívají na váleční filmy. A lot of young men are watching the army movies. Jo, jak prostě skupina vojáků se vrací do váleční zóny, aby zachránili zajaté a zraněné. For example, how some special unit is going back to take the hostages out. Když ten film skončí a takhle jdou nahoru ty titulky s tou hudbou. And when the movie is over and the text is going on the screen. Tak už ti kluci své životy nenasazují, protože by to bolelo. The boys, they don't want to put their life, in chance because it would be painful. Jo. So it's the courage is over. Stoupnout si za pravdu může být bolestné. And to stand for the truth can be painful. Ale jsou lidi, kteří si stoupli za pravdu. But there are some people that stand for truth. Bolelo je to. And it was painful. Ale skrze ně byli zachráněni ostatní. But through them, many others were saved. Něco hezkého se narodilo. And something beautiful was born. Lidé byli znovu zrozeni.
people were born again. A tenhle princip vidíme v Josefovi Genesis 37. And we see exactly the same principle in the life of Joseph. On protože žil v milosti a věřil Bohu, byl uvržen do vězení. Because he believed God and he lived in grace, he was put in the prison. A jak skončil Pavel a Tomáš, And how the Paul and Thomas ended. jo, zemřeli mučenickou smrtí. A Petr, They were murdered and the same way. ukřižování sťati a další. He was crucified, head down. A co třeba Job? And for example, Job, Pro svoji víru for his faith, si taky něčím prošel. he went through also. A my si dneska čteme knihu Job And we read the book of Job now, a tak moc nám to žehná. and we are so blessed by that, so edified. My si čteme žalmy Davidovi, když procházel bolestí a tak moc nám to žehná. And we pray the Psalms of David, and we are so much blessed. Je by to tenkrát ani nenapadlo, jak moc nám to dneska požehná. And maybe he wouldn't even realize how much we will be blessed today through it. Jo? Lidé si radši vezmou pilulku, aby se vyhli bolesti. People, they rather take medicine to avoid pain. Lidé se radši schovají, aby zachránili sebe, než ostatní. They rather protect themselves than to save others. Jo? A my jsme kolikrát jako ta Ester. And we are like Esther many times. Jo? My nechceme, my se bojíme. We don't want, and we don't want to go, and we want to protect. Ale my máme tady strýčka Mordekaje, Ducha Svatého, But we have the uncle Mordecai, that's the Holy Spirit. který nám říká, hele, And he says, jdeme, let's go. zachráníme národ. Let's go save the nation. Zachráníme národ. Let's go to save the nation. Jo? Zachráníme Čechy. Let's go and we will save the Czech, Zachráníme Rakušáky. Austria, Zachráníme Srbsko. Serbia. Jo? Pojedeme do Srbska. We will go to Serbia. Takže amen.